Jardo, příprava začala trochu netradičně rovnou odletem, tak jak oceňuješ to, že se hned jde na soustředění a budete hned na přírodní trávě? Tak myslím si, že je to určitě lepší. Měli jsme i možná díky tomu trošičku díl volna třeba o ten den a určitě je lepší být na tady přírodní trávě, která bude měkká než tady na něčem tvrdém, takže určitě to bude pro nás lepší. Jaký bylo dnes shledání v kabině opět ze spoluhráči po Vánocích? Tak super, já jsem se na kluky těšil, že já si myslím, že to má takhle většina kluků. Popřál jsem si všechno nejlepší do nového roku a hned byla nějaká sranda, takže to byla radost. Pauza letos nebyla příliš dlouhá, stačili jste si vůbec odpočinout? Jo, tak chvíli jo, samozřejmě takovýhle ty svátky jsou náročné cestování po rodinách, ale já jsem byl s přítelkyní na chvíli u moře, takže jsme si tam jenom plácli na pláž, odpočívali jsme a samozřejmě, že by bylo lepší, kdyby ta pauza byla delší, ale s tím se nedá nic dělat, prostě hrajeme teďka ty poháry a to, tak musíme být natrénovaný. Teď vás čeká taková ta nejméně příjemná část zimní přípravy, jak se v uvozovkách těšíš? No, v uvozovkách se těším tak nějak normálně, ale právě je to taky tady to nutné zlo, který musíme vydržet, aby jsme pak hráli ten náš fotbal vlastně, který se snaží být náročný, takže tam bude určitě hodně běhání, ale to k tomu patří a každý to musí zvládnout. Myslíš si, že tím, že ta pauza nebyla tak dlouhá, ani ta příprava není příliš dlouhá, tak ta skladba těch tréninků může být přece malinko odlišná? Já v to budu doufat, protože doufám, že jsme to tolik nestratili, jak nebyla dlouhá ta pauza, takže uvidíme, co trenér vymyslí, ale myslím si, že tam pár hodně náročných tréninků určitě bude. Podzim a pauza rychle utekly, jak se těšíš na jaro a na ten závěr sezóny, který nás čeká? Tak na to se těším úplně nejvíc, protože se nám právě teďka dařilo, tak doufám, že na to dokážeme navázat a budeme pokračovat v takových výkonech a pak to dopadne pro nás nejlíp.